pak u dalšího videa dneska si zahrajeme hru Brawl Stars. Bude to taková challenge, že tam budeme hrát prostě jen, že my máme lidi brawlery, no a ten, který mě zabije, no tak vlastně za něho budu hrát, ale musím ho mít. Co je? Já ti nic nedělám, tak mě nechej. No lidi, no, můj bratr je trošku blbý, no. Tak asi ho pozvám. Po něm lidi nepůjde. Nepůjde, boj se. Aby šel. To už dlabo. Tam se co? Aby to bylo hodně zajímavé. No. Vidíme si teda. Lidi, samozřejmě dejte like na, dejte dislike na kanál Voj Mezerata, všechno velké, úplně špatný, nadáváme prostě, je to sice bratr, ale bratr není výjimka, že takže jakože je úplně špatný, aby nezabila se snad, takže kolka to mám, tak teď se nebudeme starat o pohárky, budeme se starat o o to, kde nás zabije. Můžete napsat v komentářích. Piš. Chci tam vidět tvůj like, pokud tam nebude, tak k tobě dovedu Pennywise. Ne. Fakt tak, ne. Kámo, dej, prosím, dej ho tam. Já jsem hodný. Já jsem hodný člověk, já jsem věrný. Ne, dělám si srandu, a věrný nejsou, protože youtuber prostě věrný byt nemůže. Youtuber? Já nemůžu být ani hodný, protože youtuber hodný není, protože youtuber. A my tu musíme sejmout hned tak na začátek si musíme jít bulo lidi. Sakra. Mně se to moc ani nechce, ale já musím si dát bulo. Což jako mám na pice. Můžete mi napsat do komentáře další challenge, jakou chceme, abych udělal. Samozřejmě já udělám každou challenge, jakou vy si napište do komentáře. Doufám, že už ty mě hned nesejmeš na začátku, jenom tak. For fans. Dobré, je to moje. Dík. Víte, jak se tak, huh? On to má tak slabé. Myslím, že to má silnější bůh. Ale jakože jsem rád, že ho mám, protože nevím, co bych dělal, já bych byl smutný. No, toto jsou moje nejzácnější karty, nebo jako, spíš je u mě nejzácnější Frank, Broga, El Primo, protože to jsou El Primo byste měli dostat na začátku, já to asi hraju tak rok, jsem ho hrál Brawl Stars, tak jsem si řekl, to je blbost, já to nebudu. Ale tu toho, že jsem to odinstaloval. Měl jsem tam nějak 2000 pohárků a litoval jsem, no. Ještě, já jdu do showdown, to ví. Schovám. Kamu ne, on o mě ví a to je hrozný. Je to hrozné, když o vás ví. Jo, nechoďte s youtuberem, je to hrozný prasák. Ha. Nevětky říkají, nechoď. Nenatáčej, nebudeš mít holku. Říká, hej teda. Kurňa, 300 hroky. Hroky se to tady. Prosím lidi. To si zaslouží můj. To si zaslouží váš like. Pokud to vyhrál, tak si to zaslouží váš like a bude tu aspoň 20 likeů. Doufám.
nějakých problémů či prací. Je jedno, klidně můžete kamarády, si třeba nedívají, ale aspoň dají ten like, protože já vím, že to dáte, že jste dobrý. Kamo, jo, dobré, on byl zavřený. Jenže teď zavřeli oni mě. Já nevím, co mám teď dělat, já jsem úplně mimo. Prosím, nezemři, bule. Dobré, jsou v showdownu. Showdown bych mohl dát. Proti pam. Už na mě... Čekáš ty pam? Čekáš na mě? No lidi, ale to si stejně zaslouží váš like. Ale já pam nemám. No tak asi. Já po kterou kartu nemám, tak... Za kterou jsem hrál, tak si ji nechám. Protože jako to fakt nepůjde lidi. Že já vím, že vy dáte každý lajčík. Teď chci vyhrát. Doufám, že proti mě není legenda. To by nemyslela, ale to já taky se nemyslela. Ale pro dobrou. Ona se mnou chce být friendka, ale... To museli by být. Tam PowerCube. Já je vždycky takový prankl. Tam moc děláš jedno z toho. Ty nechej toho, bebe. Nechej toho. Tak. Já vždycky tak navedu, bom, nazvar. Nechejme tam to něco za mě. Na 4 PowerCube. Je ještě 5 lidí. Je to můžu. Jsem zabil toho, který jsem měl vypadat. Já nevím, že je to vůbčo. Jeli jsem na frendě, no a teď tam na konci vůbky. Takže se jmenu Medvan, tak to bude někdo než toho fundat. Nebudu... Jo, Barley. To mě sejmul Barley. Jo, Barley mě sejmul, myslím. Jo, já bych si dal toho Barleyho, ten totiž posledně do mě toto... Je ten, kterého mám a já asi mám aj na něho druhý skin. Lidi, napište mi do komentáře, jak ho dostanu. 9. level. A to je jako jak 9. level. Počkej, já už to asi chápu. 9. level. Počkej, já jsem v tom jak blbej. Power level 9. Tady mám jenom power 6. No lidi, nebudem to řešit, samozřejmě. Nebudeme si hrát na blbého, že jo. Já moc pár mu nevěřím, protože já na něj nehrávám. Protože lidi, já jsem youtuber, co po mně chcete? A youtuber věrný být nemůže. Dobrá, berem power cube. Berem dva power cube. Já chodím hlavně na ty dva. Kamo blbé, že tam je ten Dynamike, no. Ten tam, co tam děláš, Dynamike? Kam, já se bojím. Bojím se. Do mě dá někdo boom a je po mně. Dian. Žum. Vůbec o mě nevěděl, týpek. Nevěděl, co se děje. Kamo, ne, Dynamike, mě se. Skončil to tak, že jsem zase. A jako vždy, sejmul mě Dynamite, nebo Jan, protože z každé strany byl Brawler, byl Dynamite a Nita
Tak já zkusím tu netu, lidi. Jako já vím, že to nejde. Ale prosím, ať jde po Brawlerovi, ale ať jde po Česce. Protože jako, no já jsem hrála za netu a nedopadlo to jako nej... Ha. Vypadala jak Nita kurňa, když běžela. Jak po mně, no určitě. Já to vím. Já to vím, lidi, že hrál za špatného Brawlera, ale buďme můžeme být vůbec rádi, že ho máme. Komunitičko naša, milovaná, rozumíš. Protože já ještě nikdy Nita neskonala. Ale je to pop. Vždycky jedno, poprvé něco. Zabil mě Brok. Takže jdeme z Broka. Jsem si teda z nich toho moc zahrál, no. Takže Brok. A nezbyde nám lidi nic jiného, než hrát za Broka. Protože jak víme, už jsem v několika těch videích z Brawl Stars říkal, mě napíšete do komentáře Brawlera. A já když jsem se tak díval na ty komentáře, tak prostě něco, co by jako jste mi dali komentář, já natáčím pro vás, pro někoho jiného, že? Protože, jako fakt, protože já bych byl nerad, kdybych neměl vás a tak prostě to je hold život a ne, nebudeme si hrát na blbečka prostě. Teodor mě spektátil. Počkej, já nevím, kdo mě zabil. Ne, kdo to bylo, Nita nebo jako, já nevím. No a možná si zahrám s bratrem a nebo s Teodorem. Podívám se na Teodora. Ne, to se nestalo. Pro mě Penny a Leona. Mám jeho všechny. Wow. A on ode mě nemá. Myslím, že kolt. Ode mě nemá kolta. To by byla poškoda. Protože pro něm se ani nevyzvedl. Mám toho kolta. Myslím, že to nehrá. Bratr mě ignoruje. Protože když jsem ho pozval, tak nešel, tak mě ignoruje. Jako, to mě nejde. Já jsem něco takový neudělal, nevím, proč mě ignoruje.
हम इसे करें jako to nebude za video ten prank, protože já si na ruku nakreslím černou čelou, jakože mám rozřízlou ruku, jo, a on si bude myslet a já se ještě pak na tom rozetřu na tu černou čelou ruky, tak on si bude myslet, že jsem se pořezal. Přitom to bude jenom takový prank, protože už na mě milionkrát udělal prank. Tak to bude mít jenom pouze odplatu, no a já se na to úplně těším. Já se nemůžu dočkat lidi. Jo, já jsem úplně natěšen jak malá, no tak když dostane, když nějaký starý cápek dostane Lamborghini, tak asi budu šťastný. On začne každému volat, potom uvidíme, jak on se bude cítit, že někomu zavolá, že se spořezal, někdo dojede do schválně, prostě odjedou z práce a nemá by mě zavolat na úrazovku. A to bude jenom prank, já se zvědavý, jak on se bude cítit. Chápeš? 550. Kolik ubírá? 800 pary ubíráš. Napadte? Takže jsem zase nějak ten prank asi bude tak za 2 hodiny zítra. Tak si to lidi neuvidíte. Já to pak dám do streamu. To možná uvidíte asi promesit. Ono je to jedno. A se asi se malou čím. Čusák, pusák.